Startuje další díl pořadu CNN Prima Gaming. Dnes mrkneme na umělou inteligenci a její výtvory. Také vyrazíme do Brna na český šampionát v Counter-Strike Global Offensive, kde se děly velké věci. A bude také hádanka a tip na zvířecí simulátor. Tak pojďme na to! O umělé inteligenci už vznikla spousta sci-fi filmů. Dovede nás tahle technologie k záhubě, nebo naopak zlepší naše životy? Kdo ví, tohle dneska řešit nebudeme. My se podíváme na to, jak umělá inteligence umí kreslit obrazy. Mají se umělci začít bát, že už jednoho dne nebudou potřeba, protože jejich práce převezmou stroje a algoritmy? Těžká otázka. Možná ano, ale spíš ne. Na světě je hned několik aplikací, které na základě klíčových slov dokážou vytvořit působivé obrázky. DALL-E, Midjourney nebo Stable Diffusion. To jsou tři nejznámější programy, které umí kreslit. My jsme je vyzkoušeli a dali jim jednoduché zadání. Moderátor herní show v pekle. A tohle jsou výsledky. Každý to vzal po svém. Ano, mohli jsme jim dát specifičtější zadání. Možná celý obraz i lépe popsat. Na druhou stranu je to ideální ukázka této technologie. Grafiku si takto může nechat vyrobit kdokoliv. Stačí k tomu jen zadat několik klíčových slov a počkat pár vteřin. Hustý, co? Především Midjourney nabízí velmi povedené výtvory. A jak to celé funguje? Za vším hledejte neuronovou síť, tedy výpočetní model umělé inteligence. Tento algoritmus se učí z obrovské databáze obrazů, například Vincenta van Gogha, ale také mnoha jiných autorů a díky tomu se neustále zdokonaluje ve své tvorbě. V případě obrazů je problém, že si člověk a umělá inteligence málo kdy rozumí. Alespoň u nás to platilo. Algoritmus si vybral vlastní kompozici a my ji mohli jen částečně upravovat. Dá se to ale pochopit, protože v samotném procesu musí program vyhodnocovat tolik možností, že na poprvé se zkrátka nemůže trefit do našeho vkusu. Prostě to musíte zkoušet a zkoušet, ale právě na příkladu Midjourney jsme viděli, že jiní uživatelé dokážou své potřeby lépe specifikovat a algoritmus pak umí nakreslit velmi povedené obrázky. Nikdo zatím nedokáže říct, jestli je tohle začátek konce všech kreativních profesí nebo ilustrátorů. To by byla čirá spekulace. Tyto nástroje se ale každým dnem zlepšují. A kdo ví, třeba se již brzy dočkáme knižního bestselleru, do kterého ilustrace dodala umělá inteligence. Další ročník Tipsport CSGO Mature měl jedno velké téma. Zkompletují hráči Sinners zlatý hattrick, nebo na trůn usedne nový vládce. Na to jsme se vyrazili podívat do Brna. Žádná změna na trůnu se nekonala. Ačkoliv hráči Sinners nezažívali úspěšnou sezónu, tak na domácím šampionátu potvrdili roli české jedničky a dokonali zlatý hattrick. Určitě jsme to v hlavách měli, samozřejmě overall bych řekl, že rok to nebyl moc úspěšný, ale myslím si, že jsme si dokázali tady s tou sestavou, víceméně tady ten turnaj nám potvrdil to, že jsme tady dobrý a máme na to. Bitva o titul s týmem Esuba přitom pro ně nezačala vůbec dobře. Úvodní mapu Sinners prohráli a museli nepříznivý stav otáčet. To se jim však v dramatické čtyřhodinové bitvě podařilo a po vítězství 2-1 mohl liberecký klub mohutně slavit. Největší rozdíl byl v psychice, že vlastně po první prohrané mapě jsme to prostě nevzdali a jeli jsme na maximum. Za to si myslím, že my, když jsme vyhráli tu druhou mapu, tak Esuba se skolila a dělali strašně velké chyby. Popravdě nemám slov asi teď úplně, protože je to strašně čerstvé. Byli jsme malinký krůček o to, aby jsme to dokázali, takže to strašně zamrzí. Ale když to vezmu celkově, tak si myslím, že to byl dobrý turnaj pro nás, kvalitní umístění a neskutečný zážitek. Vrchol letošní Counter-Strike sezóny sledovala na brněnském výstavišti více než tisícovka diváků a atmosféra byla místy opravdu bouřlivá. Já to říkám každým rokem, tady je to něco neskutečného, tady prostě ty lidi se sejdou, hulákají, naši Sinners fanoušci, to je opravdu neskutečný, ty na každý lance, co můžou, přijedou, fandí co maximu, Esuba fanoušci tady taky měla, jako bylo to fakt výborný. Pro mě je to taková dávka energie, tady tyhle akce, já CSko miluju, miluju stream, miluju být spojená s tím CSkem v nějaké organizaci, takhle když jsem tam jakože takhle solo. Je to jak kdybych byla v nějaké rodině. Obecně můžeme říci, že Brno je městem videoher, protože odsud pochází řada úspěšných studií a vznikaly tu populární tituly jako Mafia nebo Vietcong. Brněnské výstaviště navíc už po sedmé přivítalo nejlepší domácí Counter-Strike týmy.
počítačové hry tu jsou prostě jako doma. My vnímáme, že je to fenomén dnešní doby a vzhledem k tomu, že chceme, aby zde na brněnském výstavišti se konaly zajímavé akce, akce, které přilákají velké množství návštěvníků, kteří by do Brna třeba nepřijeli, tak jsme moc rádi, že právě i mistrovství České republiky se koná přímo tady u nás. Myslím si, že určitě je to přínosem, že dochází k tomu, že je to atraktivnější. Jak už jsem řekla, je to fenomén a myslím si, že je vhodné ho podporovat, protože má své publikum, má své příznivce a jak už jsem také uvedla, přináší nám to sem nové návštěvníky, kteří poznají Brno a třeba se budou vracet i za jinou příležitostí. Letošek byl ale v mnohém speciální. Ať už se bavíme o odměně pro vítěze, který si poprvé odnesl rovný 1 000 000 korun, nebo o vystoupení domácích hiphopových hvězd, které v neděli rozproudily zaplněné výstaviště. Čekal jsem, že v publiku to bude samý Sheldon a nakonec lidi doma byli docela usměvaví a podpořili, zvedli ruce, zařvali, takže mi se repovalo dobře a jak se to užili oni, to jsem skrz moc světla jako neviděl, ale nějaká odezva byla, takže na to, že to byla naše první akce takhle, tak paráda. My jsme nevěděli, co čekat, takže my jsme byli jako překvapený jako z prostoru, z lidí, vlastně i z toho, jak jako pařej lidi, co sedí a fandí, jak pařej na lidi, co paří hry, takže to mě bavilo a skrz ten koncert jako to bylo super. Až na koncertě jsem si uvědomil, že jsou tu aj děti a že to je do televizie a mal jsem tam nadávky. Takže prvú skladbu jsem s tím trošku bojoval a potom jsem si povedal, že vždycky urobím systém, že aby to publikum doplnilo. Takže jsem si to užil tak, že jsem si vědomý, že jsem to dával pro lidi, kteří mají méně jako 18 rokov. Kromě Counter-Strikeu se v Brně hrála i FIFA 23 a návštěvníci si v pavilonu B také mohli vyzkoušet mnoho zajímavých titulů nebo různé sportovní aktivity. A to je pro letošní rok z domácího Counter-Strikeu všechno. Mlčer uzavřelo letošní sezonu, jejími vládci jsou borci ze Sinners. My se tak neskutečně těšíme na to, co nám přinese zimní přestávka, ale také hlavně příští sezona v roce 2023. A opět budeme u toho. Víte, z jaké hry pochází obrázek této husy? Pokud máte rádi Counter-Strike Global Offensive, tak už určitě křičíte, vždyť to je na Dustu! Ano, obrázek pochází z této populární střílečky. Jenže co má společného husa a hra, kde proti sobě bojují teroristé a policejní jednotka? Je to tak trochu easter egg. Za ikonickou mapou Dust 2, kterou najdeme v této videoherní sérii od úplného počátku, stojí autor, který si říkal Goose. V překladu to znamená husa. Právě on se na designu a tvorbě mapy Dust 2 podepsal, a to doslova. V původní verzi Counter-Strike 1.6 nechal pouze svůj podpis. Vývojáři ale v dalších letech tento podpis upravili a udělali z něj tuto malůvku. Pokud se tedy vydáte na oblíbenou mapu Dust 2, tak se pořádně dívejte kolem A-plentu, tedy místa pro aktivaci bomby. Zběsilé kozy znovu vezmou hráčské obrazovky útokem a s nimi i všechno ostatní. Goat Simulator se totiž dočká 3. dílu, přitom původně vznikl jako recese a pokus o vtípek. My už jsme ukázky této hry viděli v srpnu na herním veletrhu Gamescom a musíme jen konstatovat, že kozy mají opět pekelnou formu. A hráčská komunita jásá a těší se na další várku bizáru. Goat Simulator 3 vychází 17. listopadu a opět budete objevovat otevřený svět, běhat, skákat a se svojí kozou také olizovat cokoliv vás napadne. Nově na hráče čeká kooperativní režim pro 4 hráče. Dále bude k dispozici jak lokální, tak i online multiplayer. Šílený kozí simulátor si díky tomu užijete i v bandě přátel na gauči. A to je pro dnešek všechno. Mějte se hezky a uvidíme se opět příští sobotu. Tak sledujte CNN Prima Gaming v náš tradiční čas 22:40.